Dobrý den. Pracuji na naší finanční rezervě. Je to něco, co mi připadá hodně důležité a proto se prostě snažím. Jak vysoká by taková finanční rezerva měla být? No úplně jednoduše. Jednoduchá poučka říká jasně 3 až 6 měsíčních výdajů. Já k tomu dodávám, že 3 až 6 měsíčních, ale z mýho pohledu nezbytných výdajů. A pokud náhodou máte hypotéku, tak bych těch výdajů dokonce mohlo být 12. Samozřejmě každý si tu svoji rezervu vytváří v takové výši, jakou on cítí, aby pro něj byla v pohodě, aby se cítil on sám v pohodě a aspoň trošku v bezpečí. Takže někdo se rozhodne pro 3 měsíce, někdo se rozhodne pro 6 měsíců nezbytných výdajů, někdo se prostě rozhodne, že jednoduše si stanoví částku, například 100 000 a tu si našetří. Pokud tedy na své finanční rezervě ještě nepracujete a chtěli byste a vlastně nevíte, jak dojít k té částce, jak ji napočítat, tak vlastně ono to není zase tak složitý. Já doporučuji buď se trošku vrátit v čase a stáhnout si informace z internetového bankovnictví za 3 nebo 6 měsíců a rozčlenit veškeré výdaje do jednotlivých kategorií, rozhodnout se, které výdaje byly zbytné, které byly nezbytné a vlastně spočítat si měsíční průměr. Ten potom následně vynásobíte 3, 6, 12 podle toho, jak to cítíte a vlastně máte základ toho, na čem chcete pracovat, co chcete budovat. Pokud nechcete pitvat zpětně ty data, protože ono, co si budeme povídat, ne každý si úplně pamatuje, kde která ta korunka odtekla, tak doporučuji to dělat dopředu, to znamená vytvořit si třeba nějaký Excel, kam si budete ty jednotlivé výdaje zapisovat, přiřadíte je do jednotlivých kategorií, případně nějakých podkategorií, rozhodnete se, které jsou zbytné, které jsou nezbytné hned na začátku. A tohle budete sledovat buď dlouhodobě, nebo aspoň po tu dobu těch třeba 3 měsíců, kdy už uvidíte nějaký vzorek toho. Uvidíte, kolik je ten měsíční výdaj průměrný a ten prostě s tím taky pracujete. No a pokud nechcete vytvářet si Excel, nebo s Excelem tolik neumíte, tak samozřejmě můžete sáhnout po už existujících aplikacích. V Česku je jich několik, například Spendy, Wallet, One Money, takže můžete zkusit i toto. Není nic jednoduššího, než zjistit ten základ, to, kolik je ten průměrný měsíční výdaj, který si chcete pokrýt na úrovni nezbytných výdajů nebo na úrovni všech výdajů, to záleží prostě na vás. A to jednoduše vynásobíte tím počtem měsíců, který ty chcete mít krytý. Já budu ráda, když mi dáte vědět, jakým způsobem už tohleto dneska řešíte, anebo jestli neřešíte, tak jak to budete řešit v budoucnu, jestli vůbec chcete. Dejte mi prosím vědět do komentářů, jestli vůbec dává smysl to, co říkám a jestli vám to trošku pomáhá. Mějte se krásně.